Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás při sledování z Brusunových Damy zpráv od našeho dřevěného baru. Po mé pravici je David Voříšek a Rej Tošovský. Dobrý večer. Dobrý večer. Nejsme tady náhodou. Jsme tu schválně. Kvůli vám. Damy Fresh zprávy budou vysílány každou poslední neděli v měsíci. Přesně tak, David. Přesně v 19:30. Davide, jak by si zhodnotil naši poslední akci? Tak naše poslední akce jsme představili Fresh Pohoda. Byla to kombinace jablka a banánu a myslím si, že lidi si to hodně pochvalovali, chutnalo jim. A teď nyní připravujeme na únor další Fresh. Jaký to je? Kouzlo manga. Skládá se z manga, jogurtu a mléka. Jedná se o velice lahodné smutíčko a můžete se na něj fakt těšit. Jak u nás v Damy Freshi máme pořád ztráty a nálezy. Zatím pořád tady máme tento krásný kulich, takže majitel ať se ohlásí. Pro zvýšený zájem vás zákazníků jsme prodloužili otvírací dobu v pátek a v sobotu do 19 hodin. Tak a v sobotu a v neděli tak zase se můžete prospinkat až do 10 ráno. Dále zde pro vás máme poukázky v hodnotách 100, 200 a 500 korun. Můžete si je zakoupit zde na naší provozovně. Vždy při nákupu se vám odečte daná hodnota a poukázky můžete používat, dokavať nevyčerpáte. Tak jedná se o milý dárek k svátku, k narozeninám, k jubileu, k čemu budete potřebovat. A nyní se spojíme s naším terénním spolupracovníkem Frantou Šiškou do Ruska. Tak Franto, jaká je situace? Tak, chceme tady otevřít novou provozovnu a se domluvíme s pár hodnýma pánama. Tady typujeme nějaký místa, nějaký obchodáky, kde jsme to mohli otevřít a trošku rozšířit, že jo, ten náš trh a si jako, že mi nebude zima, tak určitě, já nevím. Děkujeme za vaši pozornost a Rej, co teďka ještě uvidíme? Že o 20:00 dáváme damíka, je to ve 3D v podobě. 22:30 Damy Fresh v ulicích. A za minutu půlnoc damíčko, lehtivé. Těšíme se na vás. Jsi z toho vypil, co děláš, že nebudeš už mít? A co máš, ukáž ty co? Ty byla? Si děláš se mnou?